Dokumentární film ke knize. Boskovice a okolí je historická, pěkná oblast, vytvářená po staletí prací a uměním lidských rukou. Příroda však tvořila na Boskovicku také krásy povrchové a velmi málo známý podzemní svět, který navíc dával člověku i užitek. A o těchto nádherách pojednává tento film. Území sousedící na jihu s Moravským Krasem proslulo hlavně těžbou železné rudy. Veliké území začíná na jihu Vejšticemi a končí Ševetovskou skalou na severozápadním úpatí kopce Mojetína. Krásný Vratíkovský ostrůvek, vytvořený devonskými vápenci, se rozkládá na poměrně malém území. Skrývá v podzemí mnoho krás a bohatství. Toto území se vyznačuje i četnými archeologickými nálezy. Nejznámější je jeskyně Sklep, ve které byl zjištěn život člověka neandertalského. Zde téměř 40 metrů pod zemí se nachází veliké prostory s labyrintem chodeb po železorudném dolování, které bylo ukončeno před 150 lety. K znovu objevení tohoto podzemí došlo před půl stoletím. Od té doby je voda v jeskyních využívána pro pitné účely. Zde ve spletitých systémech chodeb lze najít krystalové kalcity, to je čistý krystalický vápenec, a velmi vzácné drůzy. O podzemí se zajímal významný badatel doktor Jindřich Vánkl, který pro nás zachoval mnoho zajímavých informací v knize Obrazy z Moravského Švýcarska. V dnešní době již průzkum podzemí neprobíhá, neboť je zde vodárenské zařízení. Sever od Boskovic je ukryto sídliště 5000 let staré. Je to hradisko Vejštice s významnými archeologickými nálezy z 50. let. Severním směrem v lesním prostředí. Zde vystupují devonské vápence na povrch
a toto krasové území se táhne severním směrem v šířce 0,5 kilometru a délce téměř 5 kilometrů. Území vévodí kopec Mojetín, vysoký 808 metrů nad mořem. Západní okraj tvoří Malá Haná. Mojetínský kras je stále velmi málo probádaným územím a stále čeká na významnější objevy podzemních krasových prostor. Jedním z nejpozoruhodnějších tvarů zemského povrchu je krasové území s vápencovými skalisky a podzemními prostorami s krápníkovou výzdobou. Vratíkovský kras toto splňuje a právě od roku 1990 je vyhlášen přírodní rezervací. Krasový ostrůvek o velikosti 100 hektarů sousedí na severozápadě s Vratíkovskou přehradou o vodní ploše více jak 50 hektarů. Celé toto území tvoří velice krásné prostředí. Povrchově je rozděleno na několik krasových kuželů. Vyskytují se zde izolovaná skaliska, souvislé skalní stěny, převisy, skalní okna, jehly a portály. Jedinečné je jejich reliefní postavení k závrtům, jeskynním vchodům a také ke stopám železorudné těžby. Před 100 lety zde bylo zjištěno osídlení pračlověkem, který zde žil asi před 100 tisíci lety. Ještě z mnohem starších dob byly nalezeny kosterní pozůstatky vyhynulých zvířat. Květena a vegetace je zde poměrně vzácná. Na území Vratíkovského krasu je známo na 20 jeskyní. Velká většina z nich byla objevena v 50. letech, ale většina z nich nemá tak velký význam. Přesto se zde vyskytuje v jediném jeskynním systému více jak 500 metrů domovitého a chodbovitého labyrintu, mnohý z nich s překrásnou krápníkovou výzdobou. Železná ruda se těžila i zde do roku 1886 po dobu 50 let. Dosud je objeven veliký systém štol a šachet v délce 200 metrů. Tudy procházel i starý plavební kanál ze Suchého do Boskovic.
Krápníková výzdoba, jak vidíte, je zastoupena ve všech formách. Jsou zde stalaktity, stalagmity i stalagnáty, řasené záclony, cintrové náteky, mohutné vodopády, jeskyní perly, dutá, tenká, dlouhá vrčka a další. Doporučujeme prostudování naší publikace Kras, ve které se dozvíte o němčickém, mojetinském a vratíkovském krasu mnohem více. Na 80 barevných fotografiích uvidíte kras z jiného pohledu.